Hej, zdravím, tady Wrii a dneska vás vítám u našeho let's play na hru Pentiment, což je, pokud náhodou nevíte, takový jakoby detektivní příběhovka, ve které budeme hrát za pana Andrease, což je člověk aspirující k tomu stát se malířem, umělcem, ale jak si se, pokud si to správně pamatuji, zapleteme do všelijakých vražedných, nevím, trablů a budem si hrát na detektivy, budem řešit problémy, budem vlastně tvořit ten svůj vlastní příběh, protože tohle doopravdy je příběhovka ze středověku, nebo nevím z jaké doby, z historie, která je velmi založená právě na tom motýlím efektu, že všechno, co uděláte, má nějakoby dál ovlivní věci a tak, a já možná to radši zapnu, protože očividně dneska mě nejde moc mluvení, takže bych to radši zapla, ať se tady zbytečně dál jakoby nestresuji. Jdeme prostě do toho rovnou skočit a vy uvidíte, co to je, vy to pochopíte. Tady můžeme si vybrat, jestli chceme používat stylizovaný fonty písma, anebo jestli chceme používat fonty písma, které jsou jednoduchý na přečtení. Já se čtením nemám problém, takže klidně bych vzala ty stylizovaný, není problém. Pentiment se automaticky ukládá, takže výborně, nemusíme se s ničím stresovat a doufám, že to bude nějaká hezká úvodní scénka. Kámen? Guma. Já to můžu všechno, mám pocit, že takhle starý písma nefungovaly, jakože to člověk může smazat, ale hlavně tomu nerozumím, tak co když to smažu, jakože úplně všechno takhle? No. Všechno to smažu a napíšu si svou novou knížku. Lepší, s Karbanem a děvama. Jojo. Ono to fakt, že všechno mizí. Aha. Tam je kočka, co má raketomet na sobě. Já to viděla. Ona už zmizela, ale já ji viděla. Pentiment. Vlastně nevím, jestli to má nějaký význam, to slovo, upřímně. To jsem si možná mohla zjistit takoby dopředu, ale nevadí. A ještě nám uhnu myšičku, ať nám tady takhle jako nezávazí. Matematika, to já poznám. Jojo, byla jsem ve škole. To já poznám. Tohle mě velmi připomíná inkulinaty, které už jsme hráli. Tam přesně byly takhle ty zajdové a peshaní. Tady to někdo velmi poškrtal, celý ten textík. Na co se dívám? Dívám se na něco důležitého. Mám třeba něco poznávat a měl někdo hodně protáhlej ten prst, ok. Mapa? Vypadá to tak. Vypadá to jako mapa. Vypadá to dokonce jako mapa Evropy. Tasting Bavaria, Holy Roman Empire. Aha. A toto budu já. Umělec spí. Umělcova mysl. A pak mi Abbot řekl. Nevím, co znamená Abbot, takže to asi bude jako někdo. Každopádně řekl mě Andreasi. Keep your conventions with brother Piero. To minimum. Kdo je brother Piero? Nevím. Nechci, abys prostě rozrušoval sestry v knihovně. Up to the devil's work again, are you? Saint Grobian. Kdo jste, pane Saint Grobian? Já vás vůbec neznám. Mám vás znát, tady je Beatrice. Don't encourage him. Nepodporuj ho. Sokrates, jo takhle, vy jste prostě... jo, tahle Beatrice, je to Beatrice z Danteho pekla a následně těch dalších knih. Hustý. Devotion to one's work can yield pleasures of the mind superlative to those of the body. Pane Sokrates je velmi chytrý. Either you need to spend time with more exciting lovers or I need to learn how to work Socrates' way. Okay, Professor John. How did you reply to the abbot, Andreas? Aha, omluvil jsem se a řekl jsem, že budu si víc jako přemýšlet. Budu víc uvědomělý. Řekla jsem, není moje chyba, že mě Bůh stvořil takhle překrásnou.
A ignoroval jsem ho prostě. Tak nevím, asi jsem řekla... To bude hrozně nahlas, to jsem řekla. Řekla jsem, že se asi omlouvám, no. It takes great fortitude to be attentive to yourself and your work. Especially when there are pretty nuns around. Kdo jste? Já tady reálně znám jenom tu Beatrice. A dobře, známe Sokratesa, taky znám, ale kdo je tohle? A já bych tě asi měla znát, ale já jsem hloupá. Must you make everything perverse? Ani si nejsem jistá, jestli to je ta Beatrice od Danteho, ale jakoby je to jediná Beatrice, kterou v tomto jakoby náboženském stylu znám. A dává mi i smysl, že je takhle jakoby vyvýšená, nebo jak to říct. Saint Grobian, nevím, vůbec mi to nic neříká. Yes? It is virtuous to focus on your work, but the abbot cannot hold you responsible for the feelings of the sisters. Když jsme u toho, co je ten abbot, a čtu to správně. Despite the abbot's ear, you must endure. Soon you will have finished both the abbot's work as well as your masterpiece. And then you will return to Nuremberg, where marriage and your new life as master awaits you. Proč je to podtržené? Já si můžu jakoby rozkliknout, co to znamená. Free Imperial City of the Holy Roman Empire, Major Trade Center and City of Arts, including printing. To jsem si mohla předtím se podívat na nějaký jméno tam bylo, ne? Asi. Yes, marriage to someone he has never met. Hardly ideal. Well, the alternative is becoming a philosopher. Oh, Jesus. Mám pocit, že tohle postavu znám, to si vyhledávat nemusím. Then you should definitely get married. Is she pretty at least? Aha. To je, můj bratr v dopise řekl, že je hezká, moje budoucí manželka, kterou jsem nikdy neviděl. Ale možná se mě snaží jenom uchlácholit. Malý portrét, který jsem dostal, byl jako, na něm byla hezká, ale možná ten malíř jenom přikrášlil. A kdo ví, to není ten důvod, proč to dělám. Tak ten portrét byl hezký asi. It is growing late. The wheel of time stops for no man, Andreas. I fear you must leave us. Já se probudím ze svého snu. True, your majesty. Will you visit us again soon? Nevím, vaše výsosti, ráda bych vás navštívila, ale není to v mé moci, vaše výsosti. No, musím přece snít i o jiných místech, než je toto vaše výsosti. Jsem předtím řekla vaše majesty, že jo? As are many things, trust in providence. Myslím, čekám. Provence. Grobian, please see Andreas safely home. Pane Grobiane, kdo jste? Já si musím doplnit své základní vzdělání, očividně. Of course, your majesty. Until next time, Andreas. Until next time, your majesty. Dobré ráno, právě naopak. Jo, takhle. Pay no mind to the other fools, Andreas. I never do. Aha, takže... Fascinující. Au, mě bouchnul. Zmetek? Co si dovolíš? At least I would if they'd stop stepping on my feet. Watch where you're going! Takže to jsou prostě nějací blázni tady. Který, nevím, bláznujou. Mávají kytičkama a tyčkama a tak. They're full, Andreas. No point in trying to teach them anything. I know old John wants you to endure the abbot's shit, but since I take you home, I get the last word. Don't let him run your rigid, boy. Okay. Takže se tady mě snažíš překecat. Na co přesně? I want the abbot can push me around. He's just trying to give order in the abbey. I'm an outsider. It will be fine. I don't want to cause any trouble. Bude to v pohodě, já nechci dělat žádný problémy. Asi jakože to je takovej dobrý přístup k životu, ne? Že jako bude to v pohodě, protože já tam nejdu se zlým úmyslem. That's no way to think about it. You need to stand up for yourself.
Au. Já se za sebe umím postavit. Schodil, do víry! Would you please? I give up, take me home, Grobian. Jak si přeješ? Já bych ho schodila normálně do vody. No to, že si tam lehneš, to si moc nepomůžeš upřímně. Ježišmarja, takový dítě. Dobré ráno, Uršulo. Dobré. Čas na to vstát. Jo. Zajímavý sen jsem měla, já jsem si... První část Baron, rok 1518, dámy a pánové, to je husté. A tady nahoře mám, vy to nevidíte, protože jsem tam mám ksichtík, ale mám tady sešítek, co si můžu otevřít. Mám tady journal svůj. Another day, another few pages for the abbot and hopefully a few for myself. I need to get across town and head up to Abbey so I can start work at the scriptorium. Dobře, takže potřebuju přejít skrz celé město a dostat se do uličky, abych tam začala pracovat. Dobře, chápu. Ex libris, to jsem já. Mapy tady mám taky. To je velká mapa. Kde jsem teď? Location? Teď jsem na Gärtnerově farmě. Husté. Fascinující lidi. Brother Piero of Verona, artist of Kirchhoff Abbey, known for his kindness and helpful nature. Brother Piero is also respected as a master painter specializing in works of extraordinary color. Takže to je nějaký můj asi spřízněný malíř, nebo teda můj učitel, něco takového. Ursula, daughter of Peter and Clara, half sister of Eva and Big George. To jsou, předpokládám, lidi, u kterých spím, tak jakože tohle je jejich dcera. Předpokládám, že nemám svůj vlastní dům. Nuremberg, jo, to je to město, kde jsem teď. Aha, takže to jsme tady objevili. Pak tady jsou mapy, pak jsou tady vysvětlivky, předpokládám. Asi, nebo to je prostě nějaká zastávka a tohle to je menu, chápu. Tak počkat, je tohle mapa? Je to tam normálně ta mapa? Jo, je to normálně mapa, tahle. Super, všechno známe. The Picatrix of Solomon, přestože? The Heptameron Prior Ferenc keeps giving me all these books to read. Ty jsi dostal jakoby Solomonův klíč? To je celkem jakože cool. Vy jste mě neukázali, co to znamená. Nevadí, prostě nějaký člověk to asi. I really should clean this up. Měla bych tady uklidit, tak do it. Uklízej. Tak. Gärtner House a tady dolů, co to znamená? Go to bed? Ne, to ne. Jdeme dál přece. Jdeme pokračovat v příběhu. Přesunuli jsme stránku a pokračujeme dál. And jo, to jsem já. Dobrý den. Vy jste mladička. Tak, Klára, tady u vás teda bydlím, předpokládám. Good morning, Andras. Did you sleep well? Asi jsem se vyspala hezky, děkuji za optání. Oh, I'm so glad to hear it. Anyway, I know you'll be off to the Abbey, so I packed you some food. A děkuji, já dostanu svačinku na cestu. Almonds, cheese and some of the rye you like from the Albines. Hustý. Tak to je actually cool. Otto wanted me to ask you to join him for dinner at the Abbey. Já dostanu sír. Hustý. Otto, stop by? Yes, around dawn. Kde je Otto? Mě to asi až tak moc nezajímá. Já potřebuju jít kreslit knihy. Potřebuju do toho skriptoria, nebo jak se to tam tomu nedává. Takže tady máš, Andrasi, děkuji. Děkuji mnohokrát. Master Andras, if it wouldn't be too much trouble, could we... Would it be too much trouble if you paid next month's rent today? And if we raised it by 2 groschen? Ježišmarja, to chceš hodně věcí najednou. I hate to ask, but we're behind on our taxes to the Abbey, 2 months behind. Peter's losing his hair over it, even more than usual, I mean.
Oh no, takže vy po mně chcete zaprvé, abych zaplatila svůj nájem na měsíc dopředu. Zaprvé, abych zaplatila měsíc a ještě aby byl vyšší o 2 groše. Aha. I think I can manage that. I can promise anything, I'll see what I can do. Je vůbec nevím, jak jsem na tom finančně, takže... Wait, were there these taxes unexpected? I'm not sure how to. Já to radši... Nic vám neslibuju, ale pokusím se. Of course, I understand. I hate to even ask it of you. Our taxes get harder to pay every year. Peter works hard, but it just never seems like it's enough. Saint Luke bless you for helping us out. Okay. Speaking of Saint Luke, how is your masterpiece coming along? It's been 2 months now, hasn't it? Můj masterpiece, cože? Slowly, I'm afraid. Most of my days are spent doing work for the Abbey. Čtu to správně? Nejsem si jistá. It's only during the divine office that prior ference allows me to work on my masterpiece. A reasonable restriction, but slow going. The city council doesn't require it to become a master. I'm making it mostly to show clients and for my own sake. And yes, when I do finish, I will go back to Nuremberg where I will marry and open a workshop of my own. From Nuremberg to a university and now traveling the world as an artist. What a life you have ahead of you, Master Andreas. Yes, I suppose it does feel like I'm starting a new chapter in my life after few missteps. A little too much fun. Já jsem určitě velmi cestovala, takže after some wandering. It must be rather frightening starting all over again. Ne, vůbec. I owe it to my family to make something of my life. It is, but I know now that this is what I want to do. Asi tak, že to chci dělat. Not many people get to decide that. Certainly not anyone in passing. Anyway, I don't know anything about art, but I've seen you sketching such beautiful things in your little book. Your masterpiece must be wonderful. Těžko posoudit, dokud to není hotový, tak přesně tak. Nebuďme o sobě moc jako... Nemysleme si o sobě až tak moc extra, dokud jsme ještě nepřeskočili řeku, nebo tak nějak. That's no way to think about it. I'm sure it will be a treasure when it's finished. Now, I have to get back to my own work. Jo. Have a good day at the Abbey, Andreas, and we'll see you after Vespers for supper. Tady se nám upravil textík. Not tonight, but thank you. Klaus Drucker invited me over for supper. Of course, please say hello to the Drucker for us. Of course, until later, Clara. Děkuji paní Kláro za svačinku, mějte se tady hezky, příjemně krajte ten pórek, jde vám to hezky, krajte tam furt ten stejný stroužek, ale jinak to je v pohodě. A Eva, s tou si ještě můžu promluvit. Chci si promluvit, kdo je Eva? Já úplně nevím, jak tady ta rodina funguje. Hello, Andreas. Aha, ty mi nic víc neřekneš, tak já jdu pryč teda. Takže ale očividně já jsem prostě cestovatel, dámy a pánové, nebo cestovatel, já jsem umělec právě. Já jsem ze svého rodného města přijela sem, abych se naučila malovat a kreslit a nevím co všechno. Je Peter, to je on, Andreas. Slepité! Ty jsou takový chundelatý, takový kuličky prostě. Prasata, máte děsivý prasata, proč to má ještě zuby? Il Peter, tak počkat, který Peter je který? God bless you, Andres? Oh yeah, Andres. This weather's been awful. God awful. This town's gone to shit since my days. Nemyslím si, že by lidi mohli udělat něco ohledně toho počasí, já nevím, co všechno bylo jinýho, když jsi byl mladý. As different as beer and piss. Aha, dobře, tak okay. The older bud didn't bother us much about our customs. He didn't mind if we left a little offering to Dircha?
To keep the skies clear, the weather fair. Matthias knew that. Christ was in our heart even if the white lady's name was on our lips. Jasně. The church banned all observance of pagan gods, ill Peter. What sort of old customs? I thought St. Moritz protected tossing. You think that spirits have been folding the weather since no one follows the customs anymore? Myslím, to je asi zajímavá otázka. Myslíš si, že prostě duchové stejně jako kazej počasí, protože už je nikdo neuctívá. Sharper than you look, eh? The saints weren't the first to watch over tossing. My father knew that. Old running camper knew that. That bastard Abbot may not like it, but some of us kept the traditions alive. Jako například stará vdova Otýlie. I want to mention that at the abbey, what do these traditions entail? Otýlie, asi se zeptáme? Yes, she always hangs the door frame with lavender to keep the spirits out. Ok, i když to třeba nepomáhá na duchy, tak to hezky voní. I suppose, I just know it helps with ghosts and witches and whatnot. I should go, pravděpodobně. Alright, God bless you. Pravděpodobně budu nemocná teďka, protože jsem se tady s tebou bavila. Umřu tady. Kdo seš ty, že tady sedíš a chilluješ? Big Jork. Morning, Andreas. Morning, Big Jork. How's it going? You working today? Just taking a rest for a bit. That's still in the field. Jo, ty seš ten syn? Ty seš... jsem čekala, že bude trošku jakoby menší, když ta dcera je taková pititi-mititi. He hit a big rock with the plow and it took me Lord knows how long to pull it out. You off to the abbey? Každý den až na neděli. Jo. Right, thank God for Sundays. Smells like a storm's coming, no? Asi. Just smells like fresh alpine air to me. You've been traveling too much. Where was it you spent your wanderjahre? Wanderjahre, to je hezké slovo. Before you came to tossing. Kde jsem byla? V Itálii. Což by znamenalo, že znám Itálii, trošku řečtiny. A prostě informace z Itálie. Low countries. Andreas knows some Dutch and French and can reference culture touchstones. Basil. Zná nějakou italštinu a francouzštinu. Basil nearby Zurich and Freiburg. Asi Basil bych dala, já nevím. Over in Switzerland, jazykolám toto, Basil mostly. Swiss air must be different then. Spend enough time in these mountains and you'll be able to smell a storm coming. How long will that take? 10, 15 years? To je dlouho, no. I don't think I have that long, Big Jork. What do you spend all the time in Switzerland doing anyway? Other than art, I mean. Co jsem tam dělala? Oh no. Andreas seeks out pleasure wherever he goes. He is extremely social and quite experienced in all of the enjoyable vices of the world. Byla jsem hedonist. To his art. Bookworm. Rapscolion has a penchant for getting involved in petty schemes, pranks, minor crimes. Businessman. Já bych byla craftsman, prosím vás. Já budu žít a svůj život zasvěcovat svému umění. Tak. Other than art, nothing. That's what I was there for. Art is the whole point, Big Jork. The craft. I don't have time for anything else. Oh, sorry I asked. Anyway, I have to get going. Já jsem velký umělec, prosím vás, dámy a pánové, já jsem normálně tak velký umělec. Vůbec netušíte. Dad's already acting like I'm taking too long, even though I did all the work to get the rock out. See you later, Andreas. Until later. Naschledanou. Tak jo, takže Town Commons, jdu správným směrem. Tady jsou koníci, to jsou divní koníci.
To jsou velmi zvláštní koníci, jakože not gonna lie. Me. Jsou všude ovce. Všude. Martin, please, can you give me a hand here? What do you want? I'm keeping an eye on them. Proč máte ovce ve městě? That looks like a lot of standing there and doing nothing. Martin, for Christ's sake, help your cousin. Morning, Andreas. Excuse us. One of the fence rails fell and the sheep started hopping in. Jo, vám utekly ovce a tak je tady nějak, nevím, hlídáte. Should I offer to help? Is there something I can do to help? Co je tohle? Should I offer to help? Oh, perhaps helping others also helps us. It allows us to feel useful and take satisfaction in our work. That idiot Martin should be helping them. Yell at him, give him a good scare. Ne, já se nabídnu. Then again, I don't know anything about sheep and I'd probably just get in their way. Tak můžu se zeptat, jakože je něco, jak vám můžu pomoct? Have you ever handled sheep before? Well, no. Didn't know, but thank you, Christian of you to offer. Oh, jakože křesťanské od tebe se zeptat, to je hustý. Hezký. Oh look, there's something going on up at the Steinaur's place. Aha, co se tam děje? Ty koně. Jo, na ty jsem koukala. Nějací boháči tady něco, nevím, co dělají. Who's that on the horse? Looks rich. I don't know, Martin, but Lucky is giving him an earful. Aha. Proč se ty písmenka doplňují až později? Christ, I haven't seen Lucky that worked up since Peter and Clara's wedding when Joan pulled his pants down. What? Knocked two of my man's teeth out. You don't want to feel the strength behind the stonemason's anger. Do you think he's noble? Looks really rich. Lich vypadá velmi lich, vypadá jako liči. God damn it, Martin, stay out of the trouble for once. What? Aunt Hedy? Betty, možná spíš než Hedy. Behave yourself. Don't we have enough to deal with right now? A co by dělal, jako by šel od krásnu, nebo co? Andreas, if you wouldn't mind moving your skinny little body up the road, we need to get these sheep under control. Of course, naschledanou, hodně štěstí s ovcema. Don't work too hard, Martin. Help your aunt and cousin, alright? Eat shit, Andreas. Tak ale jako tak přece tady snad nebudeš stát a čumět. Ale OK, tak prý budeš asi. Můžu si tam s váma jít nějak jako se přidat do hádky, nebo... Tady jsou fakt všude ovce. Úplně všude tady jsou ovce. Můžu se podívat do ohně. Andrews Schmidt's smithy is so much smaller than the one he uses at the Abbey. Kudy já jdu kam? Já jdu sem? Já jdu sem doprava. Church. Výborně, jdu směr kostel, už se přibližuji pravděpodobně. Klaus. Dobrý den, pane Klausi. What the fuck? What the fuck? Morning, Andreas. How's it going? Jsi asi nějaký... Co seš? Cizinec? Jakože to musím nejdřív přeložit, než to řekneš. Morning, Klaus. Another day at the Abbey, another few hours to work on my masterpiece. Good to hear. You still coming by for supper tonight? Mary and Bert would love to see you. No pravděpodobně asi jo, že i ten textík je takový jakoby prázdnej a tady zase silnej, že asi neumí jako fonetiku úplně. You really need to see these new woodcuts I have for an Italian edition of Till Eulenspiegel. I didn't realize Father Thomas let you print books in Italian. Come on, Andreas, he's not that strict. I know he's just trying to protect people from adventure stories of questionable moral repute. Witchmania, asi.
Oh god, don't say that, Andreas. We're less than a day's ride from Innsbruck. Co pak je Innsbruck? Proč je Innsbruck důležitý? Capital of the Austrian country of Tyrol and major stop on the Imperial Road connecting Italy and Bavaria. It is the closest major city to ale jakoby co se tam děje? It was also the site of witch trials. Jo, že tam byli, odsuzovali se tam čarodějnice. Okay. No need to get people around here all worked up about witches again. Besides, don't talk about witches around Father Thomas, just a bad idea. Good to know. Nebudu mluvit o čarodějnicích před Tomasem, jo. So, supper tonight after Vespers? Co je Vespers? Když jsme u toho. Monastic hour at dusk. One of the major prayer hours. It is followed by supper. Takže, jo, prostě časový údaj. Jasně, určitě, děkuji. Great, I'll tell Mary and Bert you're coming. See you then. See you later. Nashledanou. To je právě kosto Tomás. Bless. God bless Master Mother. I hope your week is going well. Jste takový hezký přítele. Děkuji, otče. Můj týden je pěkný, jdu právě teďka nahoru, abych začal pracovat. Děkuji, otče, ale bohužel jdu pozdě. Nejdu pozdě, ne. Good. Andreas, I don't recall seeing you at Sunday morning mass. You understand how important it is for your salvation that you receive Holy Communion, don't you? Yes, ohledně toho. I do, but I've been working on sketches late at night. I apologize. Já se omlouvám, určitě přijdu. You don't have to make a promise to me, but our salvation is content on blah. Dobrý den, pane. Oh my, what a blessed day to receive such an illustrious visitor. Master Muller, this is Lawrence, Baron of Rothwogel, a great lord from the countryside near Worms. Cool město, že se jmenuje Červy. Good to see you, Father Thomas. It is nice to be remembered fondly. I only wish... Nebo znamenalo... All of your neighbors were as welcoming. Jo, vy jste... Někdo se tam s váma hádal. Well, yes. What brings you back to our little town? My wife and I were returning from a trip to Venice. We spent a few days in Jonsburg and it was terribly dull. I mean, it has a certain charm common to these alpine cities, but the place was crawling with nobles for the emperor's diet. The emperor? Was he there? Did you see him? Oh, briefly, but he was sitting for a portrait at the time. Quite lovely. I didn't want to bother him or the painter. Why was the diet assembled, my lord? Kdo? Můžu mluvit na tohohle pána, jakože bez vyzvání? Já upřímně nevím. Můžu mluvit na tohohle pána bez vyzvání? Asi nebudu radši říkat nic. Anyway, my wife wanted to stay a bit longer in Jonsburg and I decided to ride ahead to make a visit to Gearshaw. I heard Father Matthias died shortly after my last visit, of course. A great loss for the abbey and for us all. Indeed, by good fortune I recently came across a copy of the Historia Tasfiae he was reading during my last visit. Father Matthias was hoping to find a second copy to corroborate the contents of the first. It contains some fascinating details about the history of this place. I'm afraid they might even cause a bit of scandal. Ah, yes. But I must be off. There will be time enough to discuss Tastings past later. I commissioned a manuscript from the abbey through Father Gernot and I have come to check on its progress. Nedělám to já, tady ten manuskript, o kterém mluvíš. Je to moje práce? Oh my lord, if you have come to see your manuscript, you should speak with young Master Mahler here. Aha, ještě furt nejsem master, mám se furt učit. It is an honor to meet you. Ráda vás poznám, lorde. Andreas is journeyman artist from Nuremberg. For the next few months, he's also helping in the abbey's scriptorium.
A Nuremberger artist working in an abbey scriptorium v roce 1518, ty tady pracuješ, what the fuck? Oh, we should talk, Andreas, I must know the story, potřebuji znát váš příběh, co na tom tak zajímavého, já úplně nechápu, co na tom zajímavého. Samozřejmě lorde bude mít ctí. Later Abbey, I suppose, I'm surely my lord would live and surely my lord would find jo, jakože určitě vás nebudu bavit. Já budu moc ráda. Bude mi ctí. Wonderful, it's so rare to find someone in the countryside who knows anything about art. Thank you for the introduction, Father Thomas. Come to supper at the Abbey tonight. I'm inviting you to the abbot's table. Ne, ale já už jsem dneska domluvená na jinýho pána. Já už mám jít na supper někam jinam. Did the abbot invite me? Oh, don't worry about it, Father. Just show up after Vespers. What is he going to do? Refuse us? Excellent. We will see you then. Jo, takhle. Michaelas, I'm dismounting. Run ahead of us and take the horses to the Abbey's guest house. I'd like to take my time talking with Master Mahler. I'll meet you there. At once, my lord. Jo, takže vy půjdete se mnou jakože na procházku. My jdeme spolu jakože na procházku. Oh no. So then, a journeyman from Nuremberg. Ale musíme jít. Pokračujeme. Jdeme dál. Forgive me for saying so, but you seem a little old to not yet be a master. Are you unmarried? Sam. No, I'm not married, but in truth I came to my vocation later than my father and brothers. I was in university for a number of years at Erfurt. Erfurt! Wonderful! The same university as Martin Luther. Have you read his works? Tremendous mind. He says things about the church that should have been said years ago. Might get him into trouble, but he's a brave, brilliant man. Wait, you may have even met him. Did you? You must tell me. No, he was a few years ahead of me. Still, jeho nápady jsou zajímavé. I agree wholeheartedly. I simply must meet him if I get the chance. I wonder if the good brothers of the Abbey have heard of him. Perhaps they have even read his list of 95 prostě 95 testamentů proti churches, proti, jak se tomu říká česky, ne proti kostelu, proti náboženství, něčemu takovému, prostě testamenty, to zase jako znám. To zase jako až tak hlupá nejsem. Father Martius was not, jak se tomu, no prostě testamenty se tomu říká, ne? Hej, teď se na to musím podívat, dámy a pánové, až skončíme ten let's play, tak si musím najít, jak přesně se tomu říká. Jestli to je prostě 95 testamentů. Je to 95? No, teď už jsem úplně zmatená, teď už mě úplně moje mysli, jako jsi si jistá, že jsi to číslo přečetla správně, že si to třeba nějak nepleteš, úplně jako, ne, proti církvi, testamenty proti církvi, ne? By dávalo smysl, já nevím, jdeme dál. Father Matthias was not above having a lively debate. I hope Father Gernot does not disappoint in that regard. But enough about Luther for now. Tell me about your university studies. Ježíš, co mám říkat, pane? Ježišmarja, pardon, barone, vy jste byl na univerzitě. Proč vás tak zajímá moje vzdělání? Oh yes, it must seem strange. I did not attend university, but I had a rich private education at my family's estate. Proč se to teďka přepisuje znova? Yes, it must seem strange. I did not attend university, but I had a rich private education at my family's estate. I love all knowledge from Aristotle and Cicero to Ficino and Erasmus, and everyone in between and yet to come. I may have misjudged the Baron. It seems he is as well read as any university student. In truth, I am simply happy to speak with another well-educated man. Now then, did you earn your doctorate? No, I didn't. Only a master's degree. I started working towards a doctorate, but didn't finish. Oh, that's a shame. Well, what was your area of study? Co jsem studovala? Buď to teologii, jasně, takže prostě
církev, imperial law, knows the basics of the fractured systems of laws that govern. Medicínu, já bych ráda studovala medicínu, to zní cool. Takže vybereme medicínu. All things medical, studying the latest and greatest text coming out of Italy. Yes, the Italians continue to innovate in that area. Extraordinary, really. Fascinating work. Who knows what secrets we may learn about the human body in the decades to come. Spoustu věcí. Dobrý den, paní. Otýlia, vy jste ta vdova. Yo, if you had any faith, I would have prayed you'd never show your face here again. Já? Curse you, Lawrence Rotherwoggle. Perched as dogs. Tearing you to pieces would be too kind of fate. Okay. Milá paní. These rustic communities display a shocking lack of hospitality, don't you think? Co se stalo, prosím vás? Who knows? By the time I finish guessing, the old crone will probably be dead. Milej. O čem to bylo? No, netušíme. Nikdo netuší. Jdeme dál, prosím vás. Spěchám. Well, what of your early time in university? Every student must study the trivium and quadrivium, yes? Tady ten brouk vlevo mě deptá, já si vždycky myslím, že mám tady ten stejný. Že mám něco na monitoru, si myslím, ale pak mě dojde, že ne, že ten brouk je jakoby ve hře. Nevadí. Did you have a favorite subject? Jo, ježišmarja, vy mě fakt takhle, já si teďka tvořím svou Heavens and Earth, protože tam ta včelička. Occultist, Orator and rhetoric in university, he is a skilled teacher. Logician, instinctively thinks through the implications of information as he receives it. It's adept as at spatial. Latinist! Logician asi bych chápu, prostě logika, ne? Logický. Ale Latinist has a strong command of Latin grammar and vocabulary. He can also easily recall sentantiae, antiquae. Dobře. Já budu pan logický teda. Logic, geometry and arithmetic. Quite interesting for an artist. Was Aristotle's organon the foundation of your study? Yes, the organon for logic and Euclid's elements for geometry, but the past few centuries have yielded wonderful new texts on logic. Peter Abelard provided the foundation of scholastic philosophy and established the primacy of Aristotle's work. Já vám upřímně vůbec nerozumím, co tam teďka milete. The Englishman William Ockham gave us the sama... No prostě něco o tom, co se učil. Thomas Aquinas gave us the tools. Dobře. All monks and friars, of course. A great deal of work to force Aristotle to fit within the church's vision of truth. Is that so wrong? I question that these great men should have had to wrestle logic into what the church established by fight and force. And your other studies? Was there anything else you excelled at? Mně se tady líbil ten orator, že jakoby budu umět mluvit před lidmi. The art of persuasion, naturally, rhetoric. I assume you studied the Greeks and Romans both. Yes, Aristotle and Cicero. Tady zase bude vyprávět, co všechno jsem... Ježišmana, ne, huš, nechci vidět tam nějaká kočička, co si olizovala. Tady. True, we have less use for public discourse than senators did in the Roman Republic. Exactly, the doctors of the church weren't trying to persuade politicians, but to move the mind towards Christian truth. Still, the principles remain the same. Invent your arguments, then arrange, style and internalize them before delivering them to your audience. Splendid! Though I suppose an artist has little use for rhetorics, especially in a place such as this. Not true. Rhetoric is also an art, and like other forms of art, it should be created for the audience and its purpose. It can be practiced as easily in the streets of a rural town as in a curia of Rome. Well put. Ježišmarja, ještě něco si budeme bavit, nebo už konečně dojdem do mý práce? I have good memories of this place and of Father Matthias. I was sad to hear of his passing. How did you come to know him? How did you come to know of Curso at all?
My family have been patrons of Kershaw for, I don't know how many generations. Some years ago I heard that Kershaw still had a wonderful library and artisan. Professional artists have taken over most manuscript production, so I was shocked to find an active scriptorium here. No, už tady toho moc nezbývá. 2 starý muži a 1 scribe. A já? Takže jsme jenom 4, aha. This is as good a place as any to create art. The artists that remain here are quite talented, if a bit old-fashioned. Tak je to dobrý místo na tvoření umění jako každý jiný. Certainly, though I'm sure you miss the comforts of Nuremberg when you're stuck in a drafty old abbey like this. Aha, brzy se tam vrátím, nespěchám. I do, but the abbot is paying good money, good enough to put up with a bit of discomfort. Já to asi nechci říkat, kde brzy se tam vrátím, nespěchám. That's good for me, since I still appreciate the abbey's work. I commissioned a manuscript through Father Gerard a year ago. I thought I would stop by and check on the progress. Wait, are you the artist working on it? It's a prayer book with 20 illustrations. I know the work, but no, I do know the artist well, the venerable Brother Piero. How venerable. He still has his wits and his skills, if that's what concerns you. Brother Piero has an incredible talent with color. Jo, to je ten, o tom jsme měli ten zápisek, že to je ten, prostě Piero, no, že umí barvit krásně. Then I very much look forward to seeing it. Tak jdeme a už prosím vás tam dojdeme. Už tam prosím vás nějako dojdeme. Protože nám vyprchává čas pomalu na jistě. Michlaus, tend to the horses and the baggage. I'm heading up to the abbey. Yes, my lord. Okay. Ooh. Well, let's not keep the abbot waiting any longer. Dobrý den. Ta jedna jeptiška byla moc pěkná. Jeptišky. Quite unusual for a Benedictine house to have monks and nuns, even if they are separated. The church closed most of them centuries ago, but then Kershaw is a place out of time in more ways than one. Znáte matku Cecílii, vypadá to, že vás poznala. Proč byli zavření, nevím, zeptám se, jestli znají. We are acquainted, yes, let's leave it at that. Zajímavé. You must be Father Gernot. I am Lawrence, Baron of... Yes, the Baron of Rathenwogel. Tohle je peklo číst. So wonderful to have you here again. We actually did meet on your last visit. If you say so, I'm not good with remembering faces. Please forgive me, my lord, but I wasn't expecting you for another few days. Yes, I know, but I wrote ahead. I just couldn't wait to see my manuscript. I'm sure it's no trouble. Yes, I mean, no, it's no trouble. Did you want to see it now? In a moment. I could do with a bit of refreshment, though. Maybe I grab something from the kitchen. Yes, certainly, my lord. I will meet you there. Je to taky fajn, on prostě přijde jako, dobrý den, já vím, že jsem měl přijít za 3 dny, ale jsem tady teď, takže můžu se na to jít podívat teď, ale počkejte, vlastně ne teď, já se chci najíst. Můžu si vzít u vás něco v kuchyni, to je jako... Jakože baron, no, je naučený na to, že to, co chce, to asi dostane, no. Tak jak to říkala předtím. Pozvaný nejste, ale prostě přijďte. Co jako udělá? Odmítne vás? Andreas, I don't know what you were doing with the Baron, but I need you in the scriptorium. Now. Jo, už jdu pracovat. Is it a bad time to ask for an advance on my payment for the book of hours? Asi jo. Why are you taking this out on me? He's not my problem. Já běžím. Then get to work. Já nedělám problémy. Shit, I should have asked me about advanced. Měla jsem se zeptat, maybe I could just convince brother to pay me early. Bratra Maťua se musím zeptat. Aha, find a way to get paid. No, dámy a pánové, já vím, že jsme celou dobu jakoby se těšili, že přijdem sem a budem pracovat. Ale nám už jakože vypršel čas.
Jak tady všichni jsou hrozně ukecený a hrozně si se mnou chtějí povídat. Vždycky zpíváte. Matthew. To je ten, koho se mám zeptat. Pane Matthew. God bless you, Andres. Ježiši, vy vypadáte celkem zajímavě. How was it sacristy today, Matthew? The same as yesterday. Does my vocation seem silly to you, Master Mother? Ne, já jsem byl jenom přátelský. Then go in peace, friend, knowing that the abbey's treasures are secure for another day. God be with you. Ještě jednu věc, prosím vás, chci se zeptat. Yes, Andreas. I was hoping you'd give me my pay for the last manuscript early. I'd like to collect my wages. Nevím, co znamená wages. Ale asi... Jestli mi to dá dřív. This isn't part of the agreement you made with the Father Gernot. You'll be paid on the completion of each additional manuscript you'll illuminate, not before. I only have a few pages left, Brother Matthew. I'll finish them in the next few days anyway. Nemůžeme takhle jednou udělat jakože výjimku? Not without good reason. This abbey runs through mutual agreements and not haphazard payments. Breaking such contracts would cause undue trouble not only for Curso, but for Tassing as well. Is that why Father Abbot has increased taxes? To je ten důvod, proč se zvýšily ty? What is this about, Andreas? Exhibitibly, brother, I made a grave error and I'm in debt. If I had going, I'd be able to pay it off. Nah, the gardeners have asked me for their rent early so they can pay their taxes to the abbey. No, to je teda otázka. Jestliže tady mám možnost lhát, tak já budu asi upřímná. To the abbey. Budu prostě upřímná, to je to, co se stalo. I would not have expected Peter Germer of all people to beg a lodger for help. A proč? Proč se nemůže? Jeho žena se mě zeptala. That must have been difficult for her. I'm sorry, Andreas. If you seek remedy to the Gerton situation, plead your case to the Father Gernot. The matter is pressing, Brother Matthew. In the name of Christian charity, isn't there anything you can do? This is money I would be paid eventually, and it will be a great relief to the Gerners. Made persuade Matthew to pay early. Made friendly inquiry about the sacristy. Admitted Clara asked for help. No. Yes, povedlo se mi to. Very well. Do not ask this of me again, Andres' mother. Here you are. I shall know this with Father Gernot and Prior Ferenc. Thank you, Brother Matthew. God bless you, Andres. Výborně, já mám peňázky! Alright, now that I've got my payment, I can give Clara the rent early. I'll give it to her directly to make sure she receives it. I'll put it on a table in the evening to surprise them. Ne, já to dám přímo jí, prosím vás. Teda, že si to třeba ona vymyslela a v realitě si chce jenom něco koupit hezkýho, ale to si úplně nemyslím. Ale nevím, dámy a pánové, každopádně máme penízky, teď by nás čekala práce, ale pane šuš. Já odejdu kousek, abyste byli tiší. Teď by nás čekala práce, ale bohužel nám vypršel čas, takže to tady pro dnešek ukončíme. Tohle byl teda Pentiment. Pokud vás ta hra zaujala, určitě si můžete zahrát sami. Je tam spousta příběhů, který jsme ještě vůbec neobjevili, ale hlavně ten příběh si vytváří hráč sám, že jak jste mohli vidět, mně se tady povedlo překecat toho pastora, nebo co to je, aby mě dal ty peníze, ale stejně tak se mi to nemuselo povést, takže to už je jakoby jeden z mála rozdílů, které se můžou stát v této hře a které ovlivní ten příběh do budoucna dál. Takže ale já vám děkuji, že jste tu byli, snad se vám tato epizoda líbila a budu se na vás těšit u nějakého dalšího let's playe, pardon. Mějte se krásně, zatím.